Zdravím vás, nové vrát LKV 25. díl ze Stone bloku dvojky. Za kamerou jsem vůbec nic nedělal od minulého videa, protože tohle to točím víceméně hnedka potom. Dalo by se říct druhý den, jelikož jsem natáčel tři dny, nebo tři dny, tři videa za jeden den, tak už jsem mi to nechtěl natáčet, takže tohle natáčím jako by den potom, ale nic jsem mezi tím neudělal, takže, <kly> takže asi tak. Vím, že jsem říkal, že vydám video nejspíš v pondělí, ve středu a v pátek, ale rozhodl jsem se, že ho vydám ještě v sobotu, v pondělí, ve středu, v pátek a pak ještě v neděli. Takže si přetočím pět videí, takže doufám, že jste za to rádi a zase si musím říct o lajky, protože jinak mi je určitě nedáte, <laughs> takže pokud by na tomhle videu bylo zase 50 lajků, like, tak bych byl strašně moc rád a viděl bych, že ocenujete mojí práci aspoň, takže asi tak, každopádně pokud si pamatuju, tak jsme si, uh, tak jsme dělali tady ty <coughs> věci na tu Ultimate Stew, takže to bychom v dnešní epizodě dodělali a třeba bychom aj mohli dodělat už ten, uh, jak ono se to jmenuje, Infinity Catalyst, myslím. Takže to bych byl rád, kdybychom to stihli, každopádně uvidíme. Podíváme se, co nám teda vlastně ještě chybí. Myslím, že jsem říkal tři věci, že nám chybí. Tady tak karot, ka karot soup, teda, neumím číst. Meatloaf nám chybí ještě a ještě jedna věc nám, myslím, chyběla. Počká, kolik je tady věcí? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 18 a 6 je 24, takže 24 věcí. Takže to je bez 4, ne? takže dvě věci nám chybí už jenom, OK. Takže to jsou ty dvě věci, které já jsem říkal. OK, takže na to potřebujeme pot, ten tam myslím máme, ten už jsme si dělali. Um, ten stok tam byl taky potřeba, ne? Aha, OK, to se dá vyrobit takhle, taky z karotky. OK, good enough. Um, a pak potřebujeme heavy cream, ten se dělá z mlíka a mixing bowlu, jo, ok. Mixing bowl si musíme vyrobit a mlíko si můžeme vzít tady. jelikož jsme si ho tady v minulý epizodě ukládali. Máme už zase 71 miliard TMC, takže by nám mohlo na nějakých těch pár Infinity Catalystů stačit. Nevíme jestli na celý Infinity Ingot. O tam docela pochybuju, ale třeba se poštěstí. Tak, ok, takže tady máme Heavy Cream teď si můžeme vyrobit carrot soup. Paráda, takže to bychom měli. Um, já já to má EMC, takže já si to uložím. Já nevím, jestli jsem si vůbec jakože nějaký věci ukládal, který má EMC, ale myslím, že ne. Um, což bych asi mohl, ale ono na tom za tolik nesejde, jelikož tu ultimate tu stejně budeme craftit jenom uh, jednou, že jo. Um, tohle můžeme hodit sem a teď už nám chybí jen ten meatloaf. Takže se podíváme, jak se craftí meatloaf. Jo, tady je toho trošku víc. Podíváme se, kolik už toho máme. Jo, ok, docela dost. Takže nám chybí tady ketchup, bread a tady tahle z toho vadinka. Jo, nám došel brick, takže máme nějaký klej tady ještě. Máme. Takže tady dáme třeba půl stáčku takhle vypálit. Tak, doděláme si to. Um, chleba, ty asi si nikdy nekraftil chleba, tak počkej, tak vyrobíme. Není problém, jo, on se tady nedělá stejně jak, jak to, jo. Počkej, jak se tady v tom modpacku dělá chleba? um, Potřebujeme to hledou, jo, ok. A nebo tady mouku a mouka se dělá... Jo, že předrtíme uh, tady vít, jo, ok. Takže tohle musíme hodit do milu. A to by nám mělo dát mouku. A z mouky pak můžeme udělat chleba, ok. Nevím, proč odstranili ten klasický recept. Každopádně, tyjo, dneska mi to jede nějak jakože hodně blbě, co se týče fps -kově nebo co e, se týče FPS. -ek. Netuším vůbec, čím to je, protože mi to tak seká, každopádně omlouvám se, pokud by se to video nějak sekalo. Ehm, každopádně bohužel s tím nic udělat nemůžu, protože nevím, čím to je. Nevím, čím je to způsobený. Možná si tady není za miliarda věcí na zemi. Ehm, není, jo, takže tím to nebude. Tady to už ale taky za chvilku bude plný. Tady už máme zase několik hlav, ale my už je nepotřebujeme, že jo? protože na si můžeme namnožit, kdyby jsme je potřebovali. Tak, tyhle hovadiny si uklidíme, nebudem mluvit, jo, je ráno mimochodem, takže pokud zním nějak divně, tak to bude tím. Tak, tohle co teda dáme vypálit, to nám dá chleba, paráda. Ten tady jeden takhle spálím, kde bych ho náhodou někdy potřeboval, hoď a ta... Jo, to nemá jim síčka, aha, ok. tak to sorry. Um, a co nám ještě chybí? Ketchup, a na to potřebujeme tomatou, a tomatou si tady vezmem uh, ten... Uh, seed, takže si jsou nějaký Emeraldy A musíme najít uh, Rajče Takže to mají Seed je potřebujeme A, ah, tady je to tomato Seed, pravda, takže ten si vezmeme. Tady si ho zasadíme Pár si ho nakle namnožíme krásně a to by mohlo stačit Takže to můžeme hodit do systému a uh, Teďka potřebujeme Juicer, ten jsme si myslím tak nikdy nekraftili, takže ten si uh, Vyrobíme, potřebujeme Stone tady máme normální stone, paráda. Musíme vyrobit pressure plate, nebo pressure plate teda a... Počkat, na co jsem to klik, sakra, jsem nechtěl. Tady, tady, boom. Um, teď si můžeme vyrobit už ten ketchup. A teď už si můžeme vyrobit poslední věc, tady ten meatloaf. Paráda, OK. To má taky MCčka? Nemá, OK. Takže to hodíme sem. Uklidíme si co nejvíc věcí můžeme, protože teď budeme potřebovat fakt hodně hodně místa u sebe, abychom to mohli všechno dát najednou do toho. No vlastně budeme mít potřebovat skoro plný inventář, tak počkejte, já si uklidím celý inventář sem, pak si to všechno vezmu. Tak, um, a teď si vyrobíme tu Ultimate Stew. Ne, nám chybí. Jo, ještě Chorus Fruit, nám chybí. Jaj. OK, takže ještě Chorus Fruit musíme někde sehnat. Um, nemáme ho v systému náhodou třeba, když jsme byli. No vlastně my jsme nebyli to. Fendu tady není normální end. Tak jak se tady dělá Chorus Fruit? Uh, Bonzai potu, jasný, ale to bychom prvně ten Chorus Fruit museli získat. Počkej, on se dá získat z krejtek, tak nezískali jsme ho tady třeba. Compress Creeper, jo, ok. Um, chorus Fruit, Chorus Fruit, Chorus Fruit, Chorus Fruit. Chorus. Takhle to udělám, ať se mi to líbí hledá. A získali jsme ho, parádička. Takže tohle, z toho, když rozbijem, tak by z toho ten Chorus Fruit myslím měl padnout. Aha, my to nemůžeme položit. OK. Takže z toho prostě se nějak získává ten korus ne? Klasicky. Tady v tom, celé blbosti. Myslím, že nějaký ty... Uh, ty zelený hovadinky, co, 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 tam byly potřeba, tak myslím, že ještě nějaký máme, protože jsme se je dělali v minulý epizodě. Um, každopádně, jak se jmenují? Uh, nebo no to je něco jiného? No, to není, to je stejný, ne? jak um, se to jmenuje teda? Pehitogro. Jo, máme to tady. Takže to si takhle jednou vezmu. A hodíme to... Semka? Ne. Který stroj to byl? Já si to nepamatuju. No my jsme ho... Kraftili jsme ho, ne? Nebo ne? Hm. Nekraftili. What? Já mám za to, že jsme ho dělali? Tak teď to trochu nepobírám. Tady tuhle stůl to jsme dělali, ne? Aha, my to máme tady, proč mám tady? Okay. Jo, ono to vlastně potřebuje to sluníčko, že jo? Tak kvůli tomu jsme to nepoužili. No, tak to budeme muset najít nějaký jiný způsob, jak to získat. Protože takhle to očividně nefunguje. No, to by mohlo být asi docela zajímavé. Nedá se to fakt nějak to? Na to přejmě všude sluníčko, no to jako... Tady moc nepřipadá v úvahu. Hej, tak jak mám získat normální Corus Fruit? Když tohle nemůžu položit a rozbít, na no to abych ho získal. Nemůžu, no. Hm, tak jak tady z toho získat klasický Corus Fruit? Tak počkat, ještě se podíváme, jak se teda dělá normální. Ultimate... Ultimate Stew. Jak se dělá tady ten? Mohli, mohli bychom si vyrobit End Essence a nature, nature Essence. A to je asi tak všechno, co bychom mohli udělat něco jiného, než pomocí tady té blbosti, kterou, na kterou potřebujeme to slunce. Um, no, takže nám asi nezbývá nic jiného, než udělat tohle, že jo. No, to End Clustery, jo, to se kraští docela jednoduše, pokud teda se dá vyrobit nějak purple Block normálně. Takže. A tady ten Nature Seed, ten asi jaký bude docela jednoduchý. Kaktus, no, kaktus nemáme. Ten asi kaktus seed bychom mohli mít tady, teoreticky. Ty se myslím získávají z písku, jestli se nepletu. Um, ale vůbec si nespomínám, jak vypadají a kdo ví, jestli je vůbec máme. Počkat, podíváme se na to. <coughs> tak. Kaktus. Kaktus seedy jsou nějaký taky? Um, oni nejsou žádný kaktus seedy počkat, co to se mi nezdá. Cactus seed. Myslím, že jsou cactus seedy. Padají z písku, no. A jak vypadají? Takhle nějaký černý tečky. Ten mám akorát melon seedy, no, takže musíme přesiftit nějaký sand, asi. Počkat, vyrobíme si rovnou kompresované, ať je to trošku rychlejší. Tak, ten si rovnou tady můžeme uložit, abychom si ho kdykoliv mohli namnožit, kdyby náhodou... Počkat, já jsem se mi ještě podívat, z jakého meše to padá. Jo, z flintovýho, dobrý to je. Takže teď těch tady pár nasiftíme. Budeme doufat, že nám to padne co nejrychleji, co jsme tady s tím nemuseli zbytečně ztrácet čas. A ah, paráda, jak tu sít. OK, takže si tady jeden vezmu. Um, budu potřebovat písek teda. Takže si ještě vezmu jeden klasický písek. Tady Tohle můžeme už zahodit, nebo počkat, to to takhle rozdělám. Vezmu si jeden písek uh, a hodíme ho třeba sem. Nevím, no, jestli bude taky um, ten kaktus jakoby efektovaný tady tím. Jo, ale asi jo, to tak vypadá. Ok, takže si tady sebereme nějaký a můžeme si ho rovnou uložit. A to je vlastně všechno, co my jsme tam, uh, co nám tam chybělo na ty nature clustery, nebo jak se to jmenovalo. Um, chorus. fruit, tak, boom, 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 tak. To je třeba 4. Čtyři... Fakt, co nám zase došlo? Sugarcane, jo. Really man. Teď na sugarcane. Počkej, kde jsme vůbec My jsme ho získávali tedy, sakryš, a teď jsem si spotřeboval můj jediný. Takže na to budeme taky potřebovat ještě sídy. To bych tady teoreticky mohl ještě mít. Sugarcane. Um, sugar cane. Počkej, já se podívám do systému ještě. Sugar. Jo, máme tady ještě sídy naštěstí, takže aspoň že tak. Um, budeme potřebovat ještě jeden písek, která. A dáme to k tomu imaginery time bloku, nebudeme to dávat tam, Hle, tady to bude rychlejší totiž. Dáme to tady. No, jsem hodím ten. Um, Sugarcane, tak. Ten si dojdeme uložit, namnožíme. Um, a to je všechno, co nám tam chybí. Na další ty nature clustery, paráda, OK. Takže to už bychom měli mít na nature seedy všechno, co potřebujeme. Jo, ještě crafting, uh, crafting seed, tý redničku. Uh, tady, No tak, klikni na to. Paráda, boom, nature seed. Takže tady takhle tohle rozbijem a hodím semka ten nature seed pro zatím. Tak, tohle se si můžeme uklidit. a teď potřebujeme ještě tu end, uh, Takže NCD, na to potřebujeme end A jak se tady purple bloky. Popped chorus fruitu. Nebo s a to je jako vážně. To je jako vážně. A jak teda v tomhle modpacku mám normálně získat chorus fruit? Když na tohle to potřebuju Chorus Fruit, na to, abych získal Chorus Fruit. Co to je za logiku, sakra hro? A do normálního endu se nedostanem, protože... Um, protože to... No, bychom museli vyrobit tady ten uh, Void Miner, to se mi jakože úplně nechce dělat. To se mi jakože vůbec nechce dělat. Ach jo. Aha, tak oni tady ty se dají položit, ty normální Chorus Fruity nebo Chorus Fla ale potřebuje na to Endstone, ok. Prej teda podle vikiny. Takže si tady vezmeme Endstone a vezmu si ten Chorus Fruit. Tak, a když tady hodím tohle a tohle, jo paráda. A to když rozbiju, ne, tak z toho nic nedostanu, tak počkat. Wait, what? Tak jak se z toho získává Chorus Fruit tady z toho? Hm, tady by to mělo fungovat i v bonsai potu, takže to vyzkoušíme. Tady když vyhodím tady ten um, sapling, co tu máme. Si mi to... Halo, No to rozbijem celý, no když to nechce fungovat. Um, hodíme sem ten bonsai pod. Tady si vezmu tebe a tebe. Teď fakt zkouším všechno, co najdu na netu, jo? Takže uvidíme, co to bude fungovat. Nebude. Hm. Ok, takže ještě jsem si našel, že, počkej, tohle to rozbijem ještě, že my to musíme nechat chvilku vyrůst na tom endstoneu, takže teoreticky, kdybych to dal sem a tohle položil sem, jo, tak by to mělo takhle vyrůst a tohle jen to, když zničím, tak z toho padne chorus fruit, konečně, ty vole. Takový práce ty jo, a přitom to bylo takhle jednoduchý. No, whatever, takže už máme chorus fruit, teda potřebujeme jenom jeden do toho receptu, takže ten tady přidám. Uh, a to je všechno, co bychom měli potřebovat na tu chorus Fruit, uh, na tu Ultimate Stew. Takže tady si všechno uklidím, tady si všechno vezmu a teď už bychom to měli být schopný, doufejme, vyrobit. Tak, Ultimate Stew. Konečně. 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 Takže tady máme hned uh, další ingredienci na to, na uh, Ultimate nebo Infinity Catalyst. Uh, takže se můžeme rovnou najít Infinity Catalyst. Infinity. Katalyst. Tam nám chybí ještě to z těch CDček rozdrcených, jestli se nepletu. a pak tady nějaký ty materiály. Myslím, že tady ten horní řadek bychom měli mít celý. Uh, jsme si nedělali, takže ještě ten si vyrobíme. A pak nám tady chybí ještě tady ten rekord fragment. Ten ještě taky bude muset nějak sehnat. Každopádně Endist Perl, jo, to jsou Ender Endstone, Neutronium a Netherstarka, OK, takže to není zase tak těžký. Netherstarka, nějaký Ender budeme potřebovat, nevím, jestli v systému nějaký mám. Uh, máme jich tady 12, takže ty si namnožíme. Mohli bychom si zajít k uh, ale proč to dělat, že když se můžeme namnožit? Endstone uh, si ještě vezmu. Endstone. Tak, ten si taky uložíme pro jistotu, že bych ho náhodou někdy potřeboval trošku víc. Um, a to je všechno, na ne? ještě neutronium teda. Neutronium ingoty. Čtyřikrát to tam by... Čtyřikrát povídám. Um, a teď už bychom to měli být schopni vyrobit. Bum, paráda, endist pero. Takže tu můžeme přihodit semka taky. To bychom měli další ingredienci. Um, a teď už nám chybí jen tady ty tři bloky a tady ten record fragment. Takže potřebujeme Enderium, Block of Steel a Dark Steel, jo. To bychom, myslím, všechno měli mít, ne? Jo. Dark steel a klasický steel se ho uložíme a namnožíme rovnou. boe. Tak a vyrobíme si z toho blok. Tak. A tak, bum, paráda. Ty si je taky uložíme, kde bychom je náhodou někdy potřebovali. A hodíme sem, paráda, takže to bychom měli další dvě věci. A teď potřebujeme ještě to Enderium, to jsme si myslím ještě nevyráběli, takže to si budeme muset vyrobit. Na to potřebujeme, jo na to potřebujeme tu platinu vlastně, že jo. Hmm. To by mohl být lehce problém. Um, nebo nedá se to, ne, na to potřebujeme taky platinu. Platinum ingoty. Hmm, na to potřebujeme prostě platinu. Jedině, že bychom si vyrobili platinum čikny, to by asi jaký šlo, to se dělá z niklový a silovrový. Mm, nevím, jestli ani jednu z nich máme. Každopádně tohle já všechno připravím za kamerou, s tím vás já nebudu zdržovat. Tak, to máme Niklovou čiknu, paráda, takže to máme už jednu připravenou. Tak uh, tam byla potřeba Silverová, OK. Tak Silverový už by tady taky máme, paráda. Takže teď, když je spojíme, tak by nám to teoreticky mělo dát. Uh, běží to? A no, my jich tam máme málo, takže on je to pomalý docela. OK. Takže na to chvilku budeme muset počkat. Každopádně já tady to si zatím uklidím. Uh, a můžeme si pak rovnou vyrobit i tuhle, protože Ender Perlovou bychom teoreticky taky měli mít, už jsme si dělali. Mm, a to Enderium si pak asi nemusíme ani craftit, že jo? Kdybychom si na to udělali čiknu, když už v tom uh, sem, tak to dělám aspoň až do konce. OK, takže už tady máme první platinum čiknu. <kly> já si počkám na druhou, ať si uh, je můžeme trošku pomnožit takže ještě chviličku tady počkám a až to budu mít, tak si pak vyrobím ještě tady tu Ender Chicken, která taky nebude těžká, protože těch Ender Perl Chicken taky máme hodně, takže to bude asi docela cajk, bych řekl. Tak, už máme konečně druhou Platinum Chicken, dokonce už nám to dalo a i třetí, tak si počkáme na čtvrtou, tak paráda. Tohle to si všechno vezmu a můžeme začít takhle množit ty ty, i když počkej, ona se mi taky nerozumí. Víte, co já na to první, prostě k tomu hodím k té Andrčikně. A je to. Tak, tohle si všechno uklidím. Už nebudeme potřebovat a teď už stačí čekat na enderčiknu, Teda enderium čiknu, abych to řekl přesně nic No, konečně, Andriumčekna, to myslel, že už ji nedostanu. Tějo. Tohle, co? Hle, dostali jsme rovnou i druhou paráda. Um, takže já tady vyměním tady tu King Slimeku třeba a hodím tam tady tyhle uh, enderčikny. To je docela na dlouho, každopádně, tady tohle můžeme vypnout. A přesunem to k tomu. Když tak to pak přesunu zpátky, kdybych to tady potřeboval, tak hodíme to tady k tomu, protože to je teďka potřebnější, tak, ale to jsem nechtěl. Tak, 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 tak. Teď by to mělo být něco rychlejší. Nevím, co se z toho vlastně získávalo, to jsem se nikdy nedíval. Uh, jestli se z toho získává normální Ingot nebo nějaká Nugetka, nebo něco, to asi uvidíme. Každopádně, jestli Ingot i Nugetka, tak to má její MC, to si jednoduše můžeme pak namnožit, takže asi tak. Když um, bychom to měli Nugetka, jo, OK. To nám bohatě stačí, tohle to všechno vypneme, Slimeball si taky vezmeme, rovnou ho uložíme, uh, protože ten tam určitě uložený ještě nemám. King Slime taky určitě ne. Um, tohle to si vezmu, namnožím. Tak, udělám z toho Ingotek. Ingotek taky uložím, namnožím. Udělám z něho bloček. Paráda. A z bloček taky uložím, kdybych ho náhodou někdy potřeboval. Tak, paráda. Takže to můžeme přehodit sem. A teď jediný, co nám chybí, tak je ten... To z těch CDček, jestli se nepletu. Infinity Catalyst. Um. Jo, tady ten record fragment. Na to přejeme CD, na CD potřebujeme Blank Record, a na to přejeme Creeper a Skeleton Essence, jo. Skeleton Chunk. Uh, mopty. Jo, takže na to bychom potřebovali hodně tady těch zombie Ehm, um, Na to bychom si možná teoreticky mohli udělat spawner. Uh, spawner. Um, content saved. Já teď nevím, jak se do tohohle dává, jakoby, že do toho, nebo jak, jak se vyrábí celkový spawner. Počkej. Já vím, že jsme si ho vyráběli. Broken spawner se dál nějak vyrobit, nebo klasický spawner. Monster spawner, entity type can be changed with, Jo, jasně, ok, ok. Um, takže to bychom si mohli vyrobit. Uh, všechno bychom tam teoreticky měli mít, možná ten dragon, jak tam nemáme, jasně. Uh, takže ten si takhle vezmu. Tak, vyrobíme si Monster Spawner a teď ještě ten Spawner Changer budeme potřebovat, Spawner, Spawner Changer, a tam si naskládáme zombíky, nebo naklikáme. Ehm, um, what? To jsem teď nepochopil. Tak nám to dá Broken Spawner, to ale nechci úplně. Spawner Shards, what is this? Počkej, jak to vyrobíme ještě jednou, víte co, Asi tam prostě hodím z tak Dragon Eggů, snad těch generujeme teďka tisíce. Um, entity type can be changed with spawner changer or by being broken and combat. No jasně, no. Jenže... Takže... Počkej, to se může uložit. Já on to má IMC, takže to si to uděláme. Um, a to jako takhle. No, jak to funguje? možná se shiftem jsem na to měl zkusit klikat. Ne, to prostě. Mob pick, no jasně, no, ale jak to změním? Teď psali, že. What? Spawner changer. Tak je tady nějaký ještě jeden spawner changer. Target spawner, spawner seeker, spawner. No se? Hej co? Tak jak tohle funguje jako? To trošku nepobírám. Teď tam na tom píšou. Entity type can be changed with spawner changer. Wait, what? Aha, já si musím prej kliknout právě na nějakýho moba a tím ho vlastně jakoby označím a ty pak můžeme dát do toho, do toho spawneru. Takže já tady bych nějak chtěl vypnout na chvilku ten grinder. Takže to bych udělal really quick. Tady bych měl mít někde páčku od toho, jo. Tady. Takže to vypnu na chvilku. A potřebuju klasického uh, zombíka, aby mi spadnul. Takže na toho si počkáme. Zombík, zombík, zombík. Počkat, no to musíme kliknout, připravím teda. Jo, paráda už ho máme. Tebe teda zase zapnu, ať se mi tady nesakují zbytečně mobáci. Um, a teďka, když s tím kliknu na ten spawner, počkat. Uh, spawner, ten si tady vezmu. Um, počkat, ale jak to uděláme? Jo, už vím. Takhle. Jo, a měl by to spawnovat zombíky. Teďka, když na to hodíme ten chaotic core, tak by to měl udělat ten nejlepší, co jde. Spawner teda, respektive, bum. Jo, paráda. Paráda, paráda, paráda. A teď když si vezmem tu Soulium něco, Soulium Daggerku tady. Um, ale chtěl by to na to udělat nějaký mini spawner, protože to asi nebude úplně nejefektivnější. Ale tak můžeme to zkusit. Um, nevím, jestli na to musí být taky tma jako na normální spawner. Oj, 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 nemusí, ok, dobrý vědět. A teď je s tím stačí akorát zabíjet, jo. Možná jsme to mohli zkusit nějak enchantovat nějaký sharpness na to dát. Jo, už tady z toho padají ty, počkat um, počka, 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 spawnuje moc rychle na mě. Tak, to si zase vezmu. Tak, pojďte všichni, ty koko, co tady je. Takhle by to asi jaký šlo, ale nějaký to sharpness nebo něco by se jako docela asi hodilo. Protože takhle <laughs> je nezabím úplně nejrychleji. Klidně i ten sweeping edge bych na to bral. A tak oni mi nic nedělají, takže není se o co bát. Energie taky nic, nic extra neberou. Akorát mi to kává zvuk z toho, jakých je tady tolik. Vidíme, kolik takhle z takovýhle várky padne těch čanků, jo. Kolik už mi jich padlo? No, už pár, jo. A oni nepadají jenom normální zombie čanky, oni padali i nějaký jiný. Teda, byste mohli umřít, jakože. Páni a dámové. Come on, umřej, umři, umři, umřej. umřej, umřej. No, už tady jen pár, na, na, vás už seru. Vás zabiju takhle, tak, to je jednodušší. Nakolik um, kolik jsme teda získali těch čanků? Jenom 8, a pak ještě experience, experience čanky jsme dostali, OK. Těch zombie čanků budeme potřebovat asi o dost víc, bych tak typoval. Počkej, tohle sem nepatří, co, co, co to sem dávám teďka? Tohle to sem patří. Zkusíme si tu daggerku enchantovat, protože to by se asi docela hodilo. Tam si teda uklidíme ještě really quick. A, a pojďme potom se podívat, jestli tam třeba nemáme nějaký sharpness nebo něco u toho enchantiáku. Ehm, um, já teď nevím, tady mám ty knížky. Takže se tady potom podívám. Hele, sharpness 3. To asi tam klidně můžeme dát taky, je tam unbreaking, a to je to důležitý. A tady je taky tohle, ok, paráda, sharpness 3, takže už budeme mít sharpness 4. Tady máme další sharpness 3, ale to by tady musela být ještě jedna, abychom ji mohli využít. No, takže si vyrobíme sharpness 4, Sharpness 4, doufám, že se to dá enchantovat, jo. paráda, Takže Sharpness 4, Unbreaking 3, a tady ten uh, XP boost tam dávat ani nemusíme. Um, takže to by měli tohle. Sice Sharpness 4 není nejvyšší, že mohli bychom mít Sharpness 5, uh, ale tohle to bude prozatím stačit. Tak, teď tady z těchhle čanků bychom měli být schopný, jo. Počkej, z toho se dají udělat. Ne, počkej, to jsou zombie síly, to nechci. Uh, já chci, jo, tady ty r1, uh, tyhle, ty, to, to by musel vypálit, teda zombie chunk, to když vypálíme, jo, tak to máme týr 1 eh, mobchanky. A z těch si teda můžeme vyrobit už ty, počkat, já tady nám píšu skeleton a ještě creeper. Tak, a teď by nám tady měli, jo, skeleton seedy, na to potřebujeme tier 3. týr tier eh, 3 mob čang, takže to musíme ještě vyrobit. Takže takhle. Boom a takhle, a máme týr trojku nevím jestli jsem jim je měl craftit všechny jo tohle na tohle je taky potřeba týr trojka, takže to je v pohodě teď si z toho potřebujeme vyrobit teda ten skeleton chunk čtyřikrát raz dva, tři, čtyři a ten creeper chunk tak, raz, dva, tři, čtyři a nám došel gunpowder, takže ten si ještě vezmu gun gunpowder, tak a uh, ok, to jsme si ani nemuseli enchantovat um, tu tu daggerku, protože nám to už bude stačit. Tak a teď si můžeme vyrobit už ty seedy. Pup, ne, nám chybí crafting seedy, jasně, ok. Tier trojkový. Takže skeleton seedy a creeper seedy. Paráda, takže teď, když tady zasadím teďka. Pup, pup, tak, tohle to si můžu uklidit, to potřebovat. Uh, tak to tady můžeme sklízet a ono nám to bude dávat tady ty esence, z kterých pak můžeme vyrobit tu věc, kterou jsme potřebovali. Ty, um, ten, to CD, myslím, že ho jsme potřebovali. Takže Infinity Catalyst tady, tohle blank CDčko, na to jsme to potřebovali, paráda, a teď si můžeme vyrobit jakýkoliv chceme, ok, takže boom, a nějaký barvivo, máme třeba červený, máme třeba červený, takže takhle, takhle, no a budeme to mít konečně, kokos, toto trvalo, tak, tohle si můžeme spálit, tohle to si uklidíme, tohle to si vezmeme a vyrobíme Infinity Catalyst. Yes, paráda. Konečně, ty kokos. 3 miliardy, kolik už si toho můžeme vzít? 37, jo. Hm. To je jakože docela nic moc, ale jako dalo se to předpokládat, když každý má 3 miliardy EMCček. OK, takže to bychom měli. Zombie spawner si můžeme uklidnit, ten už nebudeme potřebovat. Takže to jsme splnili další kles tady v Avarity. A teď potřebujeme Infinity Ingot. Takže uh, ještě 30 minut nemáme, takže bychom se na to mohli podívat. Infinity Ingot. Uh, tady Ingot, tak. A to potřebujeme hodně neutrony. A takže bychom si ještě udělali nějakou trošku větší farmu na neutronium. Takže bychom potřebovali ten neutronium kolektor, nebo jak se to jmenuje? Neutronium kolektor. Má to IMC? Nemá to IMC. A počkej, to je kompresor, to nechci. Um, počkej, tak já to udělám takhle. A A. My potřebujeme tady ten kolektor. A neukládali jsme si ho náhodou? kolektor ne, neukládali, takže si ho bude muset ještě vyrobit really quick. To no, není problém, ono je to docela jednoduchý, to je redstone, crystal matrix, block of quartz a ok, quartz, iron, redstone, um, crystal matrixy tam byly a to je všechno, ne? Co tam je tak potřeba, myslím, že jo. Takže to si vyrobíme, Reliquik ještě Tak, nevím, proč říkám quick ale whatever tak, bum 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 bum, to si uložíme, vezmeme si toho třeba celý tak. to je docela šumák. A my jsme si farmu dělali tady na to, myslím, jo. toho neutrálního bude potřeba trošku víc, takže to bychom udělali ještě v dnešní epizodě, takže tady to trošku poupravím, protože tady nechci mít tady tyhle ty trubky, protože ty akorát pak lagujou, když jich je víc. Takže to bych udělal na tu nodu zase, na tu retriever nodu, nebo jak se to jmenuje. Re, reaver, red no dá, tady tu, tu můžeme si ji rovnou vyrobit, práda um, a tu bychom použili právě na to, takže asi si tady vykopu ještě trošku místa okolo protože 3x3 asi úplně stačit nebude tak a vykopem si takhle třeba ještě dvě řady na každou stranu, to by mohlo asi stačit už ještě když na to hodíme pár těch watch of flowing time, tak ono to poběží docela rychle potom, takže O to pak asi nouze úplně nebude Tak Takhle ještě Paráda, a ještě vlastně spodní řadu budu muset vykopat, protože tam budou ty um, Ještě, ještě ty pipeky jsem si zapomněl vzít, když na tím teďka uh, Když o tom teďka mluvím Takže ty si ještě musíme vzít, doufám že já je mám v systému Protože na, na ten mám aspoň bezdrátový přístup a teď ho ani nemůžu najít v inventáři, tyjo tady ho mám uh, Pipe a my tady 44, to nevím, jestli bude stačit, ale uvidíme. Um, jo, tady jsou, dobře, už jsem se takhle kam zmizeli. OK, takže tady naházíme všude ty nody, teda nody. Um, no, jak se to jmenuje? Ty transfer pipeky prostě. Tak, na ty pak umístíme, no to asi nebude stačit, na ty pak umístíme ty kolektory a tu retriever nodu pak dám až na konec. Tak, na to můžeme hodit už ty kolektory, když jsme tady nahoře. Tak, krásně ten watch-of-flowing time dosáhne až na ty rohový, což jsem chtěl, proto jsem to udělal jenom takhle velký. Protože myslím, že kdybych to udělal ještě o jedno dál, tak už to na to nedosáhne. Nejsem si 100% jistý, ale myslím, že už by to nedosáhlo. Tak, takhle to ještě vykopu, ať se můžu dostat nahoru. Teď se potřebuju dostat teda ještě dolů, takže tady si to budu muset ještě vykopat tak a tak. Vezmem si ještě nějaký ty transfer pipeky, nebo nebude to stačit, co? Nebude, no. Ok, takže ještě nějaký transfer pipeky budeme potřebovat. Transfer pipeky... Počkej, tady je nemáme, musíme si je namnožit. Transfer pipeky tady, vezmu si jich celý stáček, protože proč ne? Tak, bum, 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 bum. Tak, teďka, teďka tady hodím tady ten wireless transfer node. Tak, a do toho hodím tady tohle Ne, to jsem nechtěl, fuck GPSku jsem teďka poslal do systému GPS, tady Jsem nevěděl, že to tam ještě shift kliknout, jo To jsem s tím dlouho nedělal uh, Čest, jo, to by mělo snad být. Um, vás teda budu muset ještě rozbít, nebo tebe spíš respektivě um, A hodím semka tu retrieval nodu uh, A takhle hodím semka ještě tohle Tak, paráda Kdyby to mělo teda všechno fungovat tak, jak má, teď když se podíváme na neutronium nugetky nebo ty pile of neutrons, by to mělo přibývat docela rychle už, jo, vidíte, že už to docela jako sviští, takže to by mohlo fungovat docela dobře teďka. Každopádně já už bych tady tu epizodu ukončil. V příští epizodě se podíváme teda na ten Infinity Ingot. Uvidíme, jestli ho nebudeme moc vyrobit. Uh, a asi bych trošku rozšířil tu EMC farmu. Dělal bych tam třeba víc pater do té farmy. Protože tohle toho asi úplně pak stačit nebude. Až budeme potřebovat těch Infinity Ingotů víc. No, takže to by byl plán na příští epizodu. Já moc doufám, že se vám ale líbila tahle epizoda. Um, Teď jsem se to úplně zamotal, protože pokud se vám tahle vzora líbila, nezapomeňte zanechat like, pokud se vám nelíbila, dejte dislike a pokud jsem ví, se nový nezapomeňte hát odběr taky si zapnout notifikace, ať vám neodtočí žádnou příští upload. Každopádně jsem Nektor a doufám, že se vám další video. Čau čau!